A je čas na tradiční rubriku Aktuálně z KTK. Dnes bychom rádi odpověděli na další z častých dotazů našich diváků. Také pro vás máme aktualitu pro příznivce Formule 1 a diváky HBO. Dotaz jednoduchý. Kostičkuje mi obraz, některé programy mi hlásí, že nemám signál. Co s tím? Ovšem na tento dotaz neexistuje univerzální odpověď, neboť kvalitu digitálního signálu ovlivňuje mnoho faktorů. Není proto možné použít univerzální postup, který by pomohl. V každém případě existuje řešení, které problém dokáže odstranit. Na vině bývá nejčastěji závada na koaxiálním kabelu, kterým máte připojený televizor ze zásuvky KTK nebo v rozbočovači televizního signálu. Rádi vám pomůžeme s odstraněním vašeho problému. Stačí se s námi spojit na některém z kontaktů uvedených na našich www stránkách nebo navštívit kontaktní místo KTK na ulici Obránců míru. Poté se již vaší poruchou bude zabývat servisní technik. Důležité je, abyste problém nahlásili. Kdo byl zvyklý sledovat závody Formule 1 na stanici Nova, musí letos přeladit. Na 3 roky získala přímé přenosy z F1 společnost AMC, provozovatel stanic Sport 1 a Sport 2. Moderátorem studia a hlavním komentátorem pro Českou republiku se stal Tomáš Richter. Velkým benefitem pak bude profesionální analýza přímo ve studiu, kterou zastřeší Jan Charous. Jaro na HBO je tradičně pojato ve znamení premiér velkých amerických hitů. Dočkají se fanoušci titulu, jako je Hry o trůny, Californication nebo Spartaka. Jeho poslední série má podtitul Válka zatracených. České premiéry probíhají buď souběžně s americkou premiérou, nebo v krátkém čase po ní. Na konci března se na obrazovce objeví v premiéře i české drama Ve stínu, které získalo 9 českých lvů.